Bacha, to je on. Dám to nahlas. Čau, Stando. Ahoj, Fando. Čau. Tak Matroš je v bezpečí. A teď bych zamakal na žáci. Zdravím vás, pane Cajdámo. Tak jestli si ty fízle myslíš, že nemáš slavý místo, protože hodně pleteš. A já ti ho brzo ukážu. Ještě pořád si myslíš, že sleduješ ty mě? Jo, a ty informace o premiérovi ti budou akorát k hovnu.